Loni zkoušel soutěž o nejrychlejšího bruslaře, ale přibrzdil ho pád. Tak oni asi zkouší, v čem jsem dobrý, tady hledají trenáři. Letos šel do souboje o nejlepšího střelce a dostal se mezi elitu. Lukáš Válek nejvíc vydělal na změně disciplíny. Ta střelba je o rychlosti a o přesnosti, myslím si, že to je jednodušší než to bruslení. Mezi nejlepší snajpery se dostal i obránce. Proč? Co mu pomohlo? Nevím, asi náhoda, byl jsem po ruce asi. A které dva hráče dělala jediná setina sekundy? Celou reportáž projektu Extraligová nej najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.